Zdravím všechny z velké konference Rise and Shine, přijela naše hvězda, bořič internetu, Kazma Kazmič. Ahoj. Ahoj, jak se cítíš? Je to super. Je to super. Máš to připravený nebo to bude impro? Mám připravený impro. Dobrý. Právě se nacházíme na právnické fakultě. Ty jsi chodil na výšku? Chodil jsem na výšku, no. Koukám tady na ten barák a mají mi to špatně, jak z toho jde strach z té budovy. Jsme říkali, že tady jsou tři patra a kolik lidí už tady určitě skočilo z toho. Asi hodně, já mám chuť skočit taky teď. Už jsi prezentoval pro studenty? Jo, moc krát. Baví tě to? Ale když to nedělám často, tak mě to baví. Když to začnu dělat až moc často, tak už mě to bavit přestává. Teď jsem tam měsíc nikde nic neprezentoval, tak je to dobrý, tak se těším. Dobrý. Ale vypadá to, že je to tam samej into už, ty jo. In co? Intelektuál. Into už, no. Ty jsi to říkal i včera na těch stories. Hlavně, že mám je slyšíš dobře. Na právnické fakultě. Ale je to tam samej into už. Ano. Hele, otázka. Na one man show. Jaký je tvůj největší drive? Drive? Proč? Co tě žene to dělat? Hele, já nevím, asi spousta věcí, nechci tady být v tomhletom videu úplně nějak hluboký, víš? Dobře. Se nechám na to předávku. Dobře. Všichni se mi tak víš co, tak to uděláme nějak povrchně. Ok. Už jsem to včera zkoušel. Moře nebo hory? Nad tím nemůžeš přemýšlet. Tak hory, hory. Čaj, káva? Čaj. Černá, bílá? Černá. Kozy zadek? Zadek. Otázky, které mám rád. Pojď ještě dávej nějaký. Budu dávat, dobře. Tak jo. Romantický nebo ne? Jo. Česko nebo zahraničí? Česko. Nahatý nebo slečený? Já stojí za tou kamerou a krutí hlavou. Oblečený asi. Tohle je zase rozhovor, co? Ale co to má být? To má být krátký jako video na net, jo? Jasný. Na vaše stránky Rise and Shine. Ano. Vy jste dream team, ty vole. Dream team. Je tady hodně mladých lidí, jo? Bude to asi 19 až 23. To je jako počet jich, to je počet. 19 až 23, to bych mohl zvládnout, jo? To už bylo nervózní. Rozumím tomu, no. 19 až 23 lidí, ty krávo. Přesně. A oni jsou tak, i tak starý. Mm-hmm. A kdybys jim mohl něco zkázat, co by to bylo? Nemusíš deep, jenom prostě... Jako mladým lidem od 19 do 23? Čověče. Čověče. Nemáme čas už na tyhle ty besiče. Je sorry, že jsem vám takhle zkazil. Dobře, tak já řeknu, že to deep. To bych jim zkázal, těmhle těm lidem. Adjo, to je ta message. Adjo. Děkujem. Není zač. Těšíme se na přednášku. Já taky.